co tě na této škole zaujalo? Je super, že zde nemusíme sedět jenom v lavicích a učit se to teoreticky, ale můžeme jít i ven, do zahrad a všechno si ukazujeme. Je to v tomhle ohledu super. Na tom všem je to, že přímo rukama tvoříme krásu. Kdybych si měla ještě jednou vybrat školu, šla bych právě sem.